Kolik je moje maminko? No 6 týdnů zítra. Tak, pojď, ukaž se nám, ukaž to ještě jednou. No? Hele. A je tam. To snad není pravda. Ty lumpe. To je na podruhý. Přetočil se z bříška na záda. Ty lumpe. Jako úplně, víš? No, úplně na záda, nejenom na bok. No tak to je dobrý. Dělá nějaký rychlej pohyb. To snad není pravda.